Tak já myslím bezva nápad, že určitě informací z Bosonoch a Sokolí není nikdy dost. Takže já tomu fandím. Tak to je dobrá otázka. To záleží na vás, jak hluboce se chcete ponořit do bosonských problémů. Jestli budete přinášet zprávy z kultury a sportu, anebo se pustíte ji do něčeho těžšího a hlubšího. To záleží jenom na vás. Tak určitě to budeme sledovat.